G2 jsou jeden krůček blíž světovému šampionátu a Upset jeden krůček dál od toho, aby se tam znovu nepodíval. Máro, první hra za mě docela přesvědčivá od G2, ačkoliv tam bylo dost momentů, ve kterých se ta hra nakláněla z jedné strany na druhou, pořád ale G2 za mě líp scalovali a Fnatic neměli využitou Kalistu, takže pokud vezmeme tenhle ten fakt a budeme s ním pracovat, tak si myslím, že G2, ačkoliv ta hra nevypadala jako Stomp, tak to vlastně Stomp byl, protože Fnatic nezvládli vůbec hrát kolem svých win kondic, naopak G2 kolem nich hráli fakt dobře. A Reckless jako tekl o 20 CS, ale to je úplně nic. No, já bych teďka moc rád viděl nějaký fokus spíš do té topside na toho Adama, kde, jak už si to zmínil během té první hry, Adam je takový ten trošku nevyužitý talent. Postoupil z EU Masters, kde za Karmin Corp vlastně podával hrozně dobrý výkony a teďka bychom rádi viděli právě nějakým způsobem motačku kolem něho, anebo když už by byl na té weak side, tak aby se aspoň Upset trošku nějakým způsobem step uplul a ukázal, že i on na to má postoupit na světový šampionát. Zatím G2 tady pikují Brauma, Protect Reckless a Viego přichází. Tohle je chytrý, Fnatic docela dozbanou Ašku, ku podivu, když už tam není Perks, který prohlásil po tom, co mu zkazili tu vlastně metu, že jo, poslední rok, co hrál G2, tak prohlásil, že je hrdej Ashmain, že se z něho stál za celou sezónu. Tak samozřejmě Reckless na Ašce, je to čempion, který dává hodně utility a vlastně Reckless je v týmu, kde na něm nemusí, ale může být tlak na jednu nebo druhou stranu skrz to, že, hele, Reckless, ten ti tu hru potáhá, bude hrát dobře, hele, kolikrát se můžeš spolehnout, i na své solo lanery, na svého junglera, i na Mikio, takže weak side pro Reckless je jedna z variant. A tady už máme Twisted Fate'a pro Niskio, champion, na kterém tenhle kluk je fakt dost nebezpečný, ale tohle může být Silas, pokud G2 mají dost piků na botlane. No, právě se nám trošku Silas prohodili. Zaya, Ezreal? Ezreal? Trošku se nám prohodily ty strany. Tu minulou hru G2 byl takový ten hrozně mobilní tým, který lítal. V moment, kdy na ně přišel ten engage, tak byli schopni se vrátit o čtvrt mapy zpátky a zase se naskočit do fightu. Ale Sivir. Sivir pro G2 eSports. No jo. No tak tohle je lepecka. Tohle je vlastně champion, který pro Reckless'e, ačkoliv třeba jeho jako víc oblíbení a hraní hrdinové, tak je Tristana. Na druhé straně úplně ta nejúplně nejoblíbenější je Vayne. To sám Reckless říkal, že to je úplně nejvíc oblíbený champion. Jenom kolikrát není úplně hratelný v těch daných matchupech, v té dané hře. Samozřejmě Uzi, ten byl schopný drapikovat trochu častěji. Ale Sivir je asi třetí. Reckless je velký signature hrdina. A hlavně je to takový ten OG hrdina právě, jako je Tristana, jako je Vayne, když pomineme Zayu a Kaizu, na které všichni Marksoni mají prostě miliony her, protože většinou ti Marksoni jsou fakt dost silní. Ale prostě tohle je ten Doinb Rise hack, akorát tohle bude Reckless Sivir hack a bude prostě farmit, bude mít 500 CS ve 35. minutě a pak pošle, no protočí tam pár těch autoataků, použije své W a celý tým Fnatic začne mizet. A hlavně je to výborný pick do toho Twisted Fate'a, kdy momentálně Nisky, ačkoliv může mít ten Rapid, tak Reckless se odchytávat pro něho bude dost těžký. Je tam Pilar, ale G2 mají hromadu nástrojů, dokonce Diana. No jo, a jedem. G2 klasika, flexujeme hned dva picky. Viego samozřejmě může jít pro Kepsa, já očekávám spíš, že půjde pro Wundra a Jankos bude hrát Dianu, anebo je to Jankos na Viegovi a Keps volí Dianu právě do toho TFka. Ale tohle Wenger, tady si můžou teď G2 vybrat, proč se půjdou dál a Olaf, tenhle nejde. Kámo, tohle není Olaf v jungle. Já už chci jít do té hry, to vypadá tak dobře. To je Olaf pro Adama na top lane. G2, pořád to můžou dobře poflexit, pořád můžou najít counterpick, ale jak chceš counterpickovat Olafa na top lane, ono to není zas tak jednoduchý. No a ještě Lulu. Já chci vidět tu hru, a ne prvních 5, 7, 10 minut. Já chci vidět tu 15, 20 minutu, kde se tam bude řezat. Přesně tak, Máro, tady se to řezat bude, co bude poslední, jo, let's go, jasno, Diana. Máme banger,
Janko, bude Radiano Wonder, tedy půjde znovu na Vega. A OK, minulá hra, nevím, co byla, tohle je skill check. Jako tady se jdeš jenom řezat G2, přistoupili na toho Fnatic a řekli, OK, tak vy chcete hrát proaktivně, jo. Dobrý, jak si užijte náš teamcom, který dává brutální scaling, je mega zábavný. Je tam hromada pílu a hromada možností, kolem čeho G2 můžou hrát. Fnatic, no kapi, těch je tam dost. Na druhé straně mají trošku víc stabilnější. A tedy samozřejmě, jak Tresta na Zulu, skillou dobře, je tam Twisted Fate, který může hrát kolem svých linek. Tak nejdůležitější otázka, kolem čeho Fnatic vlastně budou hrát? Bude to top lane? A nebo to bude bot lane znovu? A nebo to bude to, co já chci konečně vidět? Adam, který spolu s Vipem zničí Wundra a potom v pěti permanentně s TFkem divejou bot lane? Tohle je podle mě ten gameplan, se kterým tady Fnatic jdou. A upřímně, já si myslím, že půjdeme na Star Series 1-1, protože se mi líbí, co tady Fnatic mají, ale G2, hele, na tohle se bude radost koukat. Já už se těším a zajímá mě, teďka na začátku zápasu bude rozhovor ještě s Grapsem, co nám k tomu řekne? Grabs. jo. Uvidíme, co nám Grabs řekne k draftu, ale hráči G2 sami říkali, že když vyšel Viego, tak vlastně Grabs nemůže prohrát žádný draft, protože veme Viega, pak může vzít Silesa a má celý enemy team, že? Ale jako, těch mýmů na Grabse je strašně moc, ale... Třeba všechny. Ale nemůžeš popřít to, že prostě ten coach tam je a něco tomu týmu dává. To vždycky ten coach tomu týmu něco dává. A i když máš v týmu takový legendy, jako je Caps, Jankos, Reckless, pořád ten coach je tam k tomu, aby nějakým způsobem usměrnil, dal jim ten game plan a vymyslel nějakým způsobem, jak outdraftit toho oponenta. Takže mýmujme si, jak chceme, ale Grabs hrozně dlouho je na scéně a něco tam je. Vyhrál MSI? Hi everyone, before jumping onto the riff, I have one small question for Grabs. Thank you for joining me. You were hovering Ezreal and finally went for Sivir. We know that it's a comfort pick for Reckless, but talk me through the decision making here and why you went for this champion anyway. Basically, Ezreal is a bit more vulnerable one-on-one against Tristana. Mm-hmm. And we packed up some Sivir, we know he's really good at it. So basically, if we survive the mid-game, I think we're really strong. I think we should outscale really hard, and that's basically the goal. All right, and a few words on Viego lane. It's been ages since we saw this champion outside of the jungle, so how good is it going to be? Wonder is just a better Viego player, and we're known as the flex pick team, right? On the past at least, so we try to bring it back a bit. But I think the response was not too bad. So again, I think mid-game they're stronger, but if we bridge that gap, I think we're going to have a good chance. All right, well, we'll see how it goes for you, and back to you guys on the Rift. No, tak Lori se ptala, Krepse. Nejdřív se ptala na tu Sivir, která je tam samozřejmě zajímavá. A Krepsi odpovídal, že je to z toho důvodu, že měli trošku strach z té Tristany, právě z té bombičky na hlavě. A proto pikli tu Sivir. A s tím, že když se dostanou za 20. minutu, když se nestane nic neočekávaného v té early, takže by to Reckless měl pokrájet. Druhá otázka potom směřovala na Viega na lince, že už je to spousta her, co jsme viděli Viega na lince. Hodně se objevoval v jungli. Tam bylo hodně změn na něj. No, právě tak, na ty linky. Tak Grabs to vysvětloval stylem, že chtěli trošku flexpikovat a nakonec, že jim přišlo prostě lepší vzít toho Viega na linku, že si ho vzal Wunder, než aby lítal někde po džungli. A že s takovýmhle gameplanem jdou do té hry a uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Sám Grabs říkal, že je potřeba prostě přežít mid-game a dát outskill svým soupeřům. Tohle je gameplan, který tady G2 budou mít. Pasivní botlinka, s tím, že teda ta topside, ta je hodně crazy. Yasuo, Diana, Viego, to se musí líbit. A vzhledem tomu, že rozhovor dělala samozřejmě Marova oblíbená Lori a my tady dneska máme challenge,
dávejte, vykřiční komentátoři, followy na Instagram, hlavně Márovi, nemůžete taky proto, aby tam dneska třeba ten litr hitnul a proto, aby Lori mohl napsat s nějakým pěkným počtem followerů a třeba ji někam i pozvat. A jsem někdo neviděl první hru, tak doporučujeme poté i v našich záznamech. Teď ale už se vraťme do hry. Oba jungléři se tady potkají, vy teda v anketě můžete hlasovat, kdo je lepší jungler. Momentálně to vypadá, že to bude totiž Vipo, který vyhání Jankose pryč. Caps tady řeže Niskio, je tady, ale Hillisang o něco dřív. Nepříjemný exot, přichází Caps, ještě flashne, ale Hillisang bude následovat. First Blood nakonec tady bere Lulu a Fnatic berou první prolitou krev. Já se ještě jsem zvědavý na ten replay. My jsme tam z začátku toho fightu, kdy potom šel po Jankosovi. Samozřejmě hezky mu tady znepříjemňuje život jeho džungly. Bere mu tady teďka blue buff, ještě mu tam trošku sebral pár těch vlků. A hrozně proaktivní hra ze strany Fnatic. A asi se k tomu replay asi nedostanem. Observeři LEC Studio nám tady ukazují. Hele, Adam už opustil topside, to je ono. Kem se ještě bude trošku potičkovat s Nixim, s Niskim. A mně se tam právě líbilo, co jsem chtěl poukázat v tom replay, že Nisky si vytáhnul tu zlatou kartu a v moment, kdy házel, tak na doslova melee range tam Caps ještě stihnul vytáhnout tu wallu. Jo, jo. A nebýt toho, že tam přišel Hillisang, krásný roam od něj, tak si myslím, že to Caps měl velmi dobrou šanci to obehrát. To rozhodně. Fnatic ale hráli proaktivně hodně a tlačili na všech linkách. Upset, tady je natakovaný Winter's Bite stejně, ale můžeš použít Rocket Jump. Takhle prostě Tristana funguje. A ten stun tedy nestačí na to, aby G2 mohli tlačit. Líbí se mi, že G2 snaží hrát dost proaktivně. Ačkoliv jim stačí vyskillovat ten First Blood, je samozřejmě nepříjemný, ale má ho Lulu. Podělený Goldy s Twisted Fate'em, který se vlastně Goldy stejně bude cheatovat celou hru. To je teď úplně irrelevant. Důležitý je, že G2 nejsou ještě tolik behind, ale Fnatic, samozřejmě je na nich velký tlak na to, aby to stihli, na to, aby dali solidní midgame, na to, aby zatlačili na G2 a ukradli si tenhle win dřív, než přijde ta 30. minuta. No, ale jako se ještě zkouší counter junglit, ale oni o něm ví. Caps je tady trošku problém. To je mrtvý Caps, ten pilár na Yasua, který nemá svůj flash, ačkoliv Caps ještě tancuje, Janko se mu snaží pomoct. Zvládne ale Caps ještě třeba nastakovat tornádo, najít knockup, tohle dobrý, G2 se z tohohle nakonec dostali a ty to spálený flash z Vipa, ten hned ale pokračuje do nepřátelské jungle, protože moc dobře ví, že momentálně tady není nikdo, kdo by tyhle vlky mohl kontestit na druhou stranu. No, G2 sice utekli, což je pro ně dobře, ale ztratili na tom nějaký ty goldy, Jankos tam nestihl vzít všechny ty raptory, ten velký mu utekl. Tady ještě Mikki bude v problémech, Caps se tady skočil, Mikki má ještě na hlavě bombu. Dobrý, Mikki uteče. A Mikki teďka takový ten, dal poškození jak jako do sebe, tak do Reklese, tak do té věže. Takový to, co nechceš, aby tě spoluhráč udělal, když má na sobě Tristana na bombičku. Ale nakonec toho nikdo neumírá. Caps tady na méně než polovině životů. Ještě s ním má ještě ten svůj Yasuo Shield, ale ten ještě v těch early fázích hry není až tak velký, aby ho to úplně zachránilo. Tohle mě je teda až moc velký na Yasuo. Ale to je Ela. Samozřejmě on je velký na Yasuo v nepřátelském týmu, ale dost malej na Yasuo v main týmu. A většinou jako mám Yasuo proti sobě a ne, a když už mám v main týmu, tak jakoby mačkám takový jedno tlačítko dodžovací. Ale ne, Wunder si dokázal sehnat prioritu na lince, samozřejmě Adam byl v bázi. Dává to smysl, Adam opravdu strávil dost času, hlavně na riveru. A tím, že se snažil dát výhodu pro svůj tým Mikki, tam už tady roamuje spolu s Hillisangem, bro. Vipo. Ten třeba tu Lulu úplně nemůže potrestat. Tady, kdy přijde pilár, nebyl úplný range a stejně si myslím, že Mikki by tady nejspíš byl schopný Caps se upílovat. Takže jo, jako Brom, ten sice tu Lulu není schopný trestat na lince, ale to tady ani G2 nechtěli. Oni chtějí mít ten defenzivní nástroj na kite back a tady zatím early game je to pořád litr, ale je to litr už 7 minut od toho prvního. 5-6 minut od toho prvního First Bloodu, který tady padl a tady jako Fnatic, OK, je potřeba, aby snowballili dál, protože jako ten scaling, který G2 mají, to je ten příběh téhle z té hry, budou Fnatic dost rychlí, anebo nám G2 vyscalujou. Proaktivita ze strany Fnatic je teďka hodně dobrá, Adam se znovu pouští do Wundra, dává mu nějakou tu sekirku na hlavu, Wunder musí používat defenzivně ten svůj shroud.
Teďka se nám pomalu začínají motat hráči. Kolem té topside, tady v herálce nám bude spavnovat. S Roamem. Nechává tam reklesa samotného. Což Fnatic odpovídají tím, že tlačí reklesa pod jeho věž. Je tam naštěstí nějaká kontrolka pro něj. Takže ví, že zatím se na něj nebude divovat. Ale Mickey ho tam nechává, tak trošku na pospas. No jo, Mickey se snaží běhat po mapě a kontestit jak Adama, tak Helsinga. Oba marksmeni víceméně farmí sami na lince. Dále v pohodě pro Reklese, protože on si tenhle matchup zvolil Vipo znovu. Counter jungle Jankose. To je ta výhoda, kterou Vipo má tím, že jeho lintři prostě tlačí. A momentálně jsou silnější Nisky, už hlavně měl Destiny. A teď je to spálený Flaze Jankose, který má level 5 a úplně si nemůže dovolit jít do své jungle, což je jako dost nepříjemný. Mickey tady najde blučko, jenomže najde u toho je dva hráče z týmu Fnatic. A zjistí, že možná Winter's Bite by tady tuhle tu repliku mohl nějak pořešit. Tady dělá první chybičku, musí jít rovnou do flashe. Ale Vipo s dalším dobrým counter junglem a s dalším spáleným flashem. A to dnesky pořád nepoužíval Destiny. Ta proaktivita ze strany Fnatic je fakt dobrá. Jankos, oblu buffu se mu zatím může jenom zdát. Ten ještě v téhle hře neviděl. Vipo si tady vezme prvního Ocean Draka. A co, nějaký predikce na tu soulu? Nebude to větrák zlovo, že ne? Ne, bude to buď Infernal a nebo Mountain. Mountain by řekl, že není takový problém pro G2. Samozřejmě je to nice to have pro tým Fnatic, ale ono jako jasno, Sivir, ale jako v lejtu, tak už neřešíš. Pár armoru navíc, to je prostě, tam jsou hrdinové, kteří ty jako tanky, kdyby tam byly full tankové, jak je prostě jako zničí. A, takže Infernal Soula, to se teď možná Fnatic trošku modlí. Aby tady byla Herald, je zatím další variantou, proto Vipo může jít na top side. Jankos už má ale svůj level 6. Takže bacha na to, to kombo Yasuo Diana tady přijít může, Wunder. Samozřejmě začíná tohle z toho krabíka, proto aby v top side měli G2 kontrolu. A Wunder se drží dost dobře. To, co ale trošku nezvládá, tak je právě botlane, která už je po druhé. Co na tu weak sideu. Reckless. Tady hraje 400. To jsou pláty hlavně. A těch 10 jezd, ale to není za stolik. Jako, to je furt v pohodě. Podle mě to mohlo být mnohem horší. A či tu pořád skillujou. A pořád to nějakých těch 15. Tady udrží, jsme včera viděli Mad Lions dát outskill a otočit hru na 8000 goldový rozdíl. Já nevím, jestli jsi to viděl. Když včera vracel z dovolenky, tak viděl jsi to, jak Mad Lions vyhrál tu třetí hru? Viděl jsem jenom ty highlighty, slyšel jsem o tom, hlavně četl jsem na Redditu. Já jsem se vracel neskutečná z Armutovy domoviny. Jsem byl pochytat nějaké ty TCL skilly. A vidíme ještě nějaký engage. Olin, ale Wunder tance krásně. Dodžnul snad úplně všechno, co se dodžnout dalo. Když teda počítám tu hru, že jo, ale to by se asi velký si dělat úplně nemělo. Reckless dostane plát pro sebe. A Wunder teda zatím hraje fakt moc pěkně. Má tam Rumble Vestu, má tam Sheen, aby mohl vracet trošku poškození na zpátek. A jako, mě se to líbí, bacha, no? Wunder to zvládá, Reckless. To je ono, ten spell shield, který akorát Recklessovi doplní manu. Takže fakt jako Sivir se tady hodně líbí. A je to TFko. Bude mít velký problém v tom Recklese trestat, to stejný Tristana. No ale Upset zatím tlačí na pláty. Reckless už má nějaký ten nákup zpátky, za chvíli tam bude mít dokončený svůj mythic item. Ale pořád tady Fnatic hrajou o čas, ale jako nějaký ten invading tady je celou hru. Jenom to zatím není to, co by se asi Fnatic představovali. To se teď ale může změnit. Fightit. Tady je pilár, tady budou Fnatic početní výhodě Nisky. Používá svůj flash, máme tady i teleport, Jankos the in, Caps používá svůj windwall, zvládne to ten Yasuo ještě na kraje, Helisang by měl padnout, nakonec ne, Upset získává double kill a G2, tenhle fight teď absolutně nezvládají, to bude ještě třetí kill pro Adama a najednou ta výhoda pro tým Fnatic už poznat půjde. No, G2 se tam trošku pozapomněli, byli tam tři hráči, když tam přiletěla ta gold card na Jankose, který nestihl trošku zmáčknout svoje Erko, tak tam na ně všichni nalítávali. Upset si tady ještě sebere nějaký ten plát. A
Tady to uvidíme ještě jednou. Či to tady se snažili. Věděli tam, že je tam Hillisang, Vipo, ale flash od Niskyho, nejako se. Tady všichni byli na sobě, že tam přiskákal upset. Nahoře se trošku ještě rval Wunder s Adamem. To byl Reckless, oni Wunderil celou dobu. No, Hillisang utekl fakt s minimem životů. Ještě role v tomu pipapu vidíme. Adam se tam pere s Wunderem. Ten nakonec musel použít své Heartbreaker do bezpečí. Vidíme Yamato Kanona, kouče týmu Fnatic. 3 litry. Je momentálně výhoda. No, Yasuo potřebuje ještě dvakrát umřít, aby měl ten svůj pověstný Power Spike. Jsou tam první dokončený itemy na straně týmu Fnatic, ať už je to být Ruined King na Olafovi. Adam, kde už svůj první item má, taktéž i Mythic, dokončený pro Tristánu. No, G2, teď si to možná trošku zkomplikovali, ale jako po včerejšku, já, dokud tam nebude 8 litrů, no, možná 12, aby to bylo přesnější, tak nebudu odepisovat ten líp skillující tým, protože včera proti v sérii Rogue proti Mad Lions se mi to hodně nevyplatilo, ale bude to pořád těžký. Ale zatím to vypadá tak, že G2 toho zvládli docela dost absorbovat. Teď přijde ten problém, spadnou pláty, začnou padat věže, gold lead se nám trošku zvětší, 3 500 je tady ten rozdíl, který teď momentálně máme, spíš se to blíží víc k 3, než k 3,5, kolem 3,2, 3,3, samozřejmě záleží, kdo zrovna sfarmí jakou vlnu, ale je důležitý se podívat hlavně na ty itemy a jak na tom jednotliví hráči jsou, protože ten Kraken tak je dokončený i na Recklessovi, a Jankos má svůj Rocket Bell, takže víceméně něco málo by teoreticky kontestit mohli. Otázka, jestli to bude stačit. No, Jankos tady v problémech. Tohle je mrtvý Jankos. Má možná svůj flash, ale to by stačit nemělo. Upset si odnáší double buff a svůj třetí kill. Najednou, se týče gold leadu, jsme na 5 500 a to už je hodně. Fnatic mají výborně rozehranou hru a nevím, co by museli udělat pro to, aby si ji zvládli zahodit. Hrát i tak dlouho, než G2 doskalujou. To je právě ten scaling, kdy Fnatic musí teďka už mít ten mindset k tomu, k té bázi, k těm inhibitorům. Pomalu se tam začít dostávat, teďka vezmou tu druhou outer turretu. A to je přesně ten fokus, který by Fnatic teďka měli mít, tu hru ukončit dřív, než Yasuo dostane svoje itemy, Sivir dostane svoje itemy, Viego dostane svoje itemy. A kolem toho by měli teďka Fnatic hrát. G2 těm, ne, že by to úplně nevadilo, samozřejmě nechceš mít 5000 gold difference. Je teďka ještě v problémech. Proč nejde Jankos pomoct? Run. Proč mu nešel Jankos pomoct, aby na něho Mikey mohl skočit? To nebylo hezký od Jankose, to se mi nelíbilo. Jankos tady obětoval Mikeyho, teď se ale Wunder spolu s Jankesem pustí do Vipa. Problém je, že vypadá docela tanky, má tam i stopočky, tohle to G2 čtou, ale Vipo se použijí hodně agresivně do... A Caps má kill. Tohle je Yasuo, který hned trkuje na první knock-up. Upset je ještě možná... Ne, Upset je úplně v pohodě. Kdo není v pohodě, tak je možná Caps. Dobrý stone, dobrý knock-up, Upset! Se nám tady trochu zapomíná Wildgrow a Heal, však Tristánu pořád ubrání. G2 berou první kill na spátek. Bere si je Caps. Takže důležitý gól je pro něj, pro tohohle z toho Yasua, ale Fnatic pořád může být v pohodě. No, Upset tam trošku utekl ze spáru smrti, dostal tam krásný root a ten 350 goldový shutdown a Reckless teďka ještě. Ale stejně podle mě umře. Když má ultimátku, má heal, má i svůj flash, dneska teleport už hrozí další zlatou kartou. Dneska ale pokračuje hodně agresivně, tohle bude kill. Caps tady s krásným teleportem, tohle Reckless nabejtil a Nisky padá. Jsou to aspoň nějaký ty goldy pro Yasua a Caps se nám možná bude pomalu, ale jistě blížit k dvou itemům, pořád ale Fnatic. Našli dobrou odpověď, vzali věž na top lane, je ta na midu, už padla, takže... Jo, jsou na tom v pohodě, možná o něco lepší pro G2, protože když to vyrovnáme na goldy, tak G2 to trochu dorovnali. A to jsou to litry jenom 4, předtím to bylo 5,5, pokud se nepletu. Takže jo, dobrá zpráva a G2
No, jako by ty druhý itemy tam nejspíš přijdou. A momentálně to není tak, že by Gku nemohli fightit. Oni jsou na tom itemově dost podobně. Samozřejmě ti čempioni, mají Fnatic, tak jsou v té fázi hry teď silnější. Ale pokud přijde takovýhle odchyt, a Yasuo, ten je na tom fakt dobře, tak to klidně může dneskyho vždycky stát život. Klidně i upseta, pokud se někdo zapomene. A to stejný Hlesen, to je jenom Lulu. No. Caps jako jsem tady teďka ještě číhají, že by chtěli trošku pocuchat Adamovi tu jeho vikingskou hřívu. Ale Adam to lehce tušil, nechtěl moc overextendovat, nešel tam dopředu. Caps si tam vyfarmil pár těch minionků. A tady bude další engage na Reklese, ten už nemá ani a svůj flash, ani svůj heal. Rekles nedostane, no. Jako co se budem, tohle nebylo úplně dobrý. Tady Rekles neměl co dělat. Tristana je momentálně neskutečně silná, 3-0-1 pro Upseta, 2 dokončený itemy, jako jo, já vím, ti Rekles potřebuje farmit, ale potřebuje farmit někde, kde může, tam, kde ho hráči s týmu Fnatic nemůžou trestat. Tohle se to vyústilo v to, že Gold Lead se nám znovu přesune na 5 litrů a Fnatic pokračují dál, kde je zbytek týmu, Caps neportí zpátky, tohle klidně může být inhibitorová věž, Janko se ještě tancuje, tady je Viego, tady je Wunder, ale Fnatic ničí. G2 eSports, Caps, Ricole, pozdě, double kill, padá pro Upseta a Fnatic otvírají nepřátelskou bázi. No, Janko se tam ještě stihnul vysmajtovat toho Ridhralda, že nedal ten charge do věže, ale za jakou cenu? Za jakou cenu 3 smrti na straně G2, Mickey tam zemřel jako první, Janko následoval Wunder, to se tam nakonec hráči Fnatic ještě našli. Ten inhibitor z toho není, ale i tak. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Ten fokus na ty inhibitorové věže, na ty inhibitory. Tam teďka mají Fnatic svoje oči a tam přesně by se měli ubírat. A tohle je přesně ten styl hry, jaký by měli mít. Aby tu hru ukončili dřív, než když tu budou mít itemy. A jsou na správné cestě. Tohle neskončí třema hrama. Tenhle ten banger BO5 G2 Fnatico postup na Worlds. To asi ne. A Fnatic udělali dobře, se otevřeli jenom bázi, kdyby vzali inhibitor, tak dávají možnost G2 dostávat další XP a goldy navíc z těch velkých minionů. A přijde na tom fakt výborně, Caps teď bojuje proti Olafovi, ale hele, jako Yasuo proti Olafovi v tuhle chvíli neudělá vůbec nic. Adam sbírá svůj první kill, teda druhý, no ale naopak, je to Rekles, který nachází odpověď. Je tady Baron Nashor, pro kterýho teď jít Fnatic nemůžou, ale mají tam Soul Point. Mountain Drake už se nám spavnuje, ale Fnatic tady budou hrozit. Klidně tím Nashorem, kde je Rekles a proč je tak daleko? A Porta Reklese. Bude mít svůj spell shield, tady je Mickey, on to zkouší otočit, ale tady je zbytek týmu Fnatic. G2 se tady nechávají Niskym nabejtit, Upset už skáče dopředu, umře ještě Nisky. Já si myslím, Wild že Grow. Ne. Tady je Wild Grow a další double kill pro Tristánu. Je to Rekles, který dělá další velkou chybu, která je pro něho dost netypická, protože Rekles kolikrát hraje na to KDA, všichni jako moc dobře víme, tentokrát se už po druhé v tomhle zápase vytahuje šíleně daleko na sideline. Rekles, ty dvě smrti, které měl odchycení od Niskyho, ještě tam přispěchal Hillisang, s tím Valgrou zachránil svého midlanera. Fnatic jsou teďka hodně v kontrole hry, Jankos teďka ještě dostává trošku po budce tím kijem. Trošičku. Trošičku víc bych to nazval. Tohle je jako hodně silný a naštvaný Vipo. Sunderer dokončený, rozestavený druhý item. Level 11 pro něj. Diana tady prostě není. Momentálně ještě online, ale Vipo je teď v problémech. Má ale svůj flash. A flash kolikrát ten problém prostě vyřeší. Vipo jenom zamává. Ahoj, ahoj. Odchází. Čau. Ještě s tou žábou. Tady si vezme ještě golemy. Jo jo. Tenhle troll má penízku na rozdávání. Viděli jsme tam ten Goldgraf. My jsme se tam zajímali hlavně o ten fight, ale proběhlo tam to, že Upset je... Teďka už to bude možná o trošku víc, když tam pobral ještě ty shutdowny, ale v té době byl o 1000, teďka může být tak o 1500 nad kýmkoliv jiným v téhle hře. Bych řekl, že je 2500 až 3000 nad kýmkoliv, vzhledem tomu, že právě dostavil třetí item. A nikdo jiný tři itemy ještě ani nemá, ani se k tomu neblíží. Já bych řekl, že třeba 2500 až 3000 může být ten rozdíl, který tady Upset má. Jak chceš zabíjet Tristanu, která má 7-0 Guardian Angel?
Ne. A Tristanu s Rocket Jumpem. S Wild Growth. Ne. Zatím nechceš. Důležitý je odchytávat jinde. A Irekles už má dva itemy, ono je to jako málo, oproti tomu, kolik jich má, tedy Upset. Ale i Caps už je na dvou itemy. Oni ti čempioni už něco málo dělat budou. A znovu, tohle můžou být odchyty, který G2 eSports můžou využít 7000. Pořád to není osmička, jako včera pro tým Rogue, kteří nedokázali ukončit hru proti Mad Lions. Skončilo to 3-0. Doufám, že jste včera koukali, bylo vás tady hodně. My samozřejmě zdravíme všech 2500 diváků, kteří s námi dneska koukají. Máro, co bys jim vzkázal, krom toho, že tě mají samozřejmě followovat na Instagramu? Já bych jim vzkázal, že tenhle ten zápas je hrozný banger. Ale už za týden nás čeká Mad Lions proti jednomu z trojice Rogue, Fnatic G2. A to bude banger. To bude banger. Jestli Mad Lions se podaří urvat double, což měli jsme někdy v historii českého e-sportu něco tak dobrýho. Jako... Jasubu, hele, počkej, momentálně Fnatic jdou dopředu, jdeme do dalšího fightu G2, zvládají kajtit Adam. Nakonec přežívá s jedním životem, tady můžou ale přijít pozdečny pro Wundra, kde je odchycený také Vipo, ještě používá Stab Brigade, obrovská ultimátka, ale padá od Jankose, Caps hned followuje a G2 berou další killy, double kill na druhé straně sbírá Upset, ale tahle Tristana už nafíděná je, G2 se teď trošku dokrmují na ostatních hráčích, ačkoliv. Tohle dopadlo 2 za 2, dobře, 3 za 2, Upset je legendary. Počkej, Upset je dopředu. 4 za 2, dobře, OK, Upset tohle se vyzbírá. Upset chce jet na Worlds, 11 killů pro Tristanu, ale G2 pořád můžou fightit a teď nám to ukázali. No, G2 tam dobře hráli trošku ten back-to-back team fight. Snažili se tam po jednom odchytávat Fnatic, kteří backovali o trošku pomaleji, než je G2 stačili do... Jak Barona. To byl asi nejádem, ale byl 15 a zabijel dřív, než tam nějakou zvěc dojde. Dívej, Adam zapne Ragnarok, boukne do Blaskuny a on neodpálí se. Co mi stalo? No, najedno. Jankos musí flashovat moc brzo, tady ještě používá svoji zlatonku. Jankos padá a absence smiteu. 12. Znamená, kill. Že Fnatic teď klidně můžou jít dál. Caps 13. Stole, 13. kill. Caps ještě zvládá, ale flashnou. Adam tady zoní sám dva hráče. Dostává ještě Wild Grow a zabíjí Mikyho. Mikey padá, ještě Caps to zkouší otočit. To ale nestačí. Fnatic můžou jít pro finish, můžou jít pro Barona. Jen pro to, co se jim zlíbí, Upset je neskutečný monstrum. Tuhle stůru Inhibitor by tedy mohl padnout, pokud se Fnatic rozhodnou tenhle objektiv už vzít, ale mají tam Barona, mají tam Soulu, která tam na ně už čeká. A to už je pozice, ze které si myslím, že G2 ten comeback nenajdou, protože 10 litrů Soula a Baron, to nevím, co by Fnatic museli spackat. Skočit do pěti pod fontánu a... Ještě je tam spousta věží, takže ne. No, já se nedivím, že se G2 báme ty Tristany, ale nějak to nefungovalo. Chyběl tam čempion, ještě... který by tě protáhnul early game. Třeba jsem Zao, nebo třeba jsem ten Lisek pro Jankosa. Ale G2 tady ještě zpomalí tu soulu pro Fnatic. OK, to je dobrý. To je dobrý, G2, ačkoliv prohrávají, tak jsou schopni využít tempa. A toho, že byli dřív v bázi. Na základě toho, že umřeli. Ale to je jedno. Dobře využili tempa a denajnuli soulu. Takže je to OK. Tohle je aspoň malá pozitivní zpráva. Ale já si myslím, že Fnatic s tímhle Boronem budou ukončovat hru. Bratíček. A nebo tady bude odchycený Pippo. Olaf je dost daleko. Adam nemůže portit, ale Adam podle mě může zničit celou bázi. Caps je strašně daleko. On se připoje do teamfightu až teď. Adam už ťuká na ty inhibitory. Nisky se možná padne. Teď zapíná svoji zóny, ale Adam bude finishovat hru. Adam se jde pro první inhibitor, otevřel celou topside. No ale G2 sebrali jeden kill, teď už běží na Adama. Jeden inhaj z toho padne, Adam už by se měl ale začít stahovat. Proto aby G2 nemohli dál pokračovat. V tomhle jsem pušování, tak se i děje. A jeden inhibitor za jeden kill. No, s tím, že jako G2 jde na jednu soulu, tak si myslím, že je pořád dobrá play pro ně. Ale těch 12 litrů a 4 tomový upset, to je prostě nehratelný. No. Já jsem si všimnul jedný takový krásný věci.
Dokážeš spočítat, kolikrát Nisky trefil gold card na Capse tuhle hru? Já ti to řeknu přesně, nula. Protože Caps pokaždý, když tam vidí tu žlutou kartičku nad Niskym, okamžitě tam hází windwall. Hrozně se mi to líbí. Ať už můžeme toho čempiona hitit jak chcem, tak tenhle ten play je jeden z těch, který toho čempiona dělá unikátním. A... Než přišel Samira, která se může protočit a má to jako kolečko. A Gwen a tak dále, samozřejmě máme spoustu tady čempionů s podobnou abilitou. Gwen je to ale ultimátka, to jako není, ale ultimátka na W, takže tam se to nepočítá. Tam. No, G2 tady se budou snažit trošku asi odbránit ten druhý inhibitor, protože za 3 minuty máme Mountain Break a to jsou... A... Taká ta potička. Zatím ještě nikdo z týmu nedal ten commit, ale bacha, teďka Caps je tam trošku odchycený, Caps je mrtvej. Dostává Olen dole, taky padá, tak už dávno je midlaner týmu G2. Caps v tomhle fightu bude chybět, je to na Reklesovi, je to na Vundrovi, si nemyslím, že ale bude stačit. Fnatic nám srovnávají sérii na 1-1 a s brutálním snowballem teď zničili G2. No, upset, perfekt hra. Ještě až nám vyjede ten scoreboard, tak zjistíme, kolik těch killů tam nazbíral. 13. No. 13-0-4 pro Tristanu, pro Marksmana týmu Fnatic. A tohle je něco, čeho by se G2 měli obávat. A tohle je něco, s čím do příští hry půjdou. A máme tady sérii. Máme tady hrozně dobrou sérii a já už se nemůžu dočkat, co nám ukáže třetí hra. Já doufám, že je normální draft, tak jo, co si budem, G2, tady podle mě ta vinkondice tam byla, ale bylo to až moc zbytečně těžký na zahrání, tohle byl fakt jako extrémně těžký draft, který by možná fungoval proti týmu, kde jsi třeba o 5 levelů nad nima, ale jako tyhle týmy jsou si fakt dost podobný. A Fnatic, tam byl Olaf, tam byla Tristana, Twisted Fate, jsou čempioni, kteří jim sedí ze všech nejvíc, můžou hrát úplně od první minuty celého zápasu, to tady G2 nemohli, ani na jedné lince. Sivir, Diana, Yasuo a Viego, co ti udělají bez prvních dvou itemů, já si myslím, že vůbec nic, oproti tomu, že čempioni proti ním jsou... Tak strašně silní early game hrdinové, že jako jo, vidíš proti sobě early teamko, tak si řekneš OK, tak dáme outscale, ale ty potřebuješ mít tak hrát early game, jinak se stane přesně tohle a ten gold graph, pokud vypadá takhle, tak ty prostě nevyscaluješ. No, jak říkal Grabs, potřebujeme přežít do 20. minuty, ale když se podíváš na ten gold graph, tak to šlo nahoru, kolem 20. minuty se to tak trošku zastavilo. Ale furt to bylo hodně, furt tam byl nějakých těch 7000 gold lead pro Fnatic a to není něco, co chceš otáčet jen tak. No já čekám do třetí hry, že G2 půjdou nejspíš znovu na Blue Side, že Blue Side tady bude mít velký win rate, zatím má dneska 100%, pokud se nepletu, protože G2 vyhráli z Blue, že jo? Jo, a že teda nám ukážou něco trošku... Že nám ukážou draft, který můžou hrát od těch prvních minut a že nebudeme jenom skillovat, že nebudeme hrát Sivir, Yasuo, Diana, Viego, Team Comp, doplněný obroma na Disengage a že uvidíme nějakou pořádnou ještě sérii. A pořád naše predikce, tedy 3-1 pro G2 je naživu, ale uvidíme. Já říkám, že třetí hra je vždycky hodně důležitá, takže kdo ji podle mě vyhraje a kdo nám ukáže, v jakém to dokáže stylu, tak si myslím, že už by tu sérii klidně mohl doklepnout. Nikam neodcházejte, G2 proti Fnatic bude pokračovat za chvíli s hrou číslo 3.